Pět, jo, jsem. Mrak. Nesmět. Ještě, že nahrávám. Jeden to, jeden na longu. Krátká, krátká. Co? Pod baráku máš tři? Plant, to je to, plant, ještě, jeden plant. Za alfou. Peace. A plant poslední. Plant, plant. Poslední. Plant poslední. Tak jo. Plant to je za děrovatelů. Čekejte spolu. Půjdem teda černou, jo? Jo. Kolo. Top. Na plantu, čupí. Moje oči. Až to defuzneš, tak máš za sebou v rohu defusky, jo, vpravo. Okej. Ne! Tam, no. Za sebou vpravo? Ne, vpravo. Nebyl to vážně, nebudu si kupovat maga, ty vole. Jsem kopil skurvený teko, vole. Já hečknu mid. Hodíme helku agresivně. Já jsem nechal to hečko. Necháme to, já taky. Můžeme nechat. Necháme to teda ty hečka, jo? Na banán ještě dva. To tam barák teda. Už něco letí pomalinko na banánu. Asi běží banán. Věš tím. Věš. Díkej. Běží. Mátka tam nejde. Aj. Nice. Měli? Měli. 56.